kdo chcete být dneska králož, tak si pojďte hodit tip na číslo od jedničky do stovky. A jestli tady máme, kdo byl Rudolf, byl minulý král, ne? Jo. Rudolf byl poslední král, takže jestli ti tady mám, Rudolku, já jsem tě neviděl teda. Jestli ti tady nemám, tak budeme vybírat jenom cáky cákem, no. Tak máme ukončeno, no dobrý, tak si jdeme vybrat teda cáky cákem. Uvidíme, kdo pak z vás to chytne. Chlapáci a chlapačky. Štverka. Tarzane Tarzanovita. Já si tě jdu skopírovat, seš to ty teda dneska. Startuju ti stopovice, roztáčím ti automaťáka, držím ti palcoše, ať tady dneska něco vylovíš. Drsného a krásného. A jdeme na to. Jdeme se podívat na tvůj první bonusáček, držím palcoše. Sice jenom 5 pindurů, ale tak když bude jeden pěkný krát 5, tak by to mohlo být fajn, no. Nice. Tu, když jsem to nestihl říct, kámo, kočku do prvního. Oj. Káčko, nice. Aspoň. Hezké. Aha. Kvěčko do třetího, škodíca. Ale fajn, 50x na spin. Dobrý, a ty srdíčka propoj. Poslední spin. Aha. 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 Škodíca. Škodíca, ale tak ne, jako na 5 spinů to nebylo, čekal jsem větší bordel, a máme skoro 90x. Jinak takhle teda tvůj dvojsloupeček, kde máš teda vypsané svoje gamesky, prohli jsme jich celkem 10 teda, a máme natočenou teda hodinku a 4 minuty, takže to si tady ještě k tobě dopíšu, ještě si ti tady skopíruju, protože jsi byl dneska teda kolikátej? 71. král jsi byl dneska, kamaráde. Takže si k tobě píšu 1 hodina a 4 minuty. Nic si z toho nedělej, více jak polovička lidí dopadla stejně. A nějaký byli ještě o 25 a 20 minut rychlejší. Bohužel to nelétalo, no, chytili jsme jediný bonus, který nám žádnou hit parádu nenechal, takže... Takže tak. No pojď ale, kámo. Yes, kámo, brácho. Enjoy 10 free spins. Kámo, tady typovačku nedáme, to je kajot prostě, no, tady to jede samo. Ale máme tady bonus, nice. Nice. Má jak turbo, ne, tam krát 2, akorát místo Rka. Je tady násobí build krát 2. No ale pojď, ne. Aha. Aha. No, tak to je výborný bonus, kámo. Jako graficky fakt pěkný. Neříkám nic, ale bonus úplná tragédie teda. Po druhé, enjoy, tak pojď dát něco lepšího, tak brácho. Pojď, mysli na Mekyho. 520 kaček potřebujem. Pochoj. Nice, ale tohle je pěkný. Kámo, tohle je pěkný a máme to rovnou krát 2. Tak Meky to vypadá, že dáme bordel, no teda ještě. Určitě dáme bordel, kámo. Litříček už tady máme, nice, pojď ještě. Mhm. To víš jo, teď tam hoď krát 2, dělej. Kámo, brácho, krát 2 teďka. Pojď mi šleho. Slyšíš mě? Slyšíš mě, dej tam krát 2, pane bože. Nedělej. A udělej. Joj. Kámo, mega škoda, kdyby to hodilo krát 2, tak z toho máme 2500, pane bože. Troš. No tak jako trošku se to rozjelo, no, tady máme i melounky krát 2. Určitě lepší, jak ten startem byl teda šílený. Pěkný 14 kýlek ven, pojď ještě. Nice, tady máme dýně, hezký 2-2k, kámo. No, vidíš to z Kerinych tíku. Pastone, tady to máš k narození nám, kámo. To jsi předtím neviděl, tady to máš k narozkám od Kerinych ta. Nice, ale tohle je pěkný spin. Tohle je pěkný spin. Co by ne? Hodně pěkný fastonku. Máš k narozeninkám. Podívejme. Skoro 50x tady máme, pojď ještě. Nice, kámo. Hezký.
Pěkný, pěkný. Tak druhý Bikvinoš tady máme od něj. Ještě lepší než ten předtím. Máme tady 3-2K na spin.